Oni 20 minut do startu. Já se musím posilnit. Děláte vzduchu. Tak. A budu to pěkně řídit. Jo. Protože jsem se nahoře bál. Jo. Jako kde je to nejhorší? Když jsem měla skočit. Ve dveřích, jo? Jako být na mě, tak neskočím. Jo. Byla úplně posraná. Jako, když jsme vyskočili, tak to bylo strašně rychlý, jsme byli 220, jako. A to prostě letíš a já vůbec bude. Jo, ty už to skončí, ty už to skončí. Která fáze byla nejlepší? No, asi to vlachtění. Takže takhle já na shledanou.